Rồi vô đây nè. Vô đây. Контролируй си жетез! Diskvalifikaci, vole. Takže pánové, já bych to zhodnotil, tohle byl první nultej ročník teda a tady jsme se seznámili se soutěží, takže první nultej. Začneme počítat vlastně sezónní bodování, takže tady to bylo takový startovní match. První bych vyhodnotil cenu pro smolaře závodu. Já poprosím kolegu, jestli by mohl předat. Určitě by to byl vítěz, ale bohužel v poslední chvíli. Špatně si připravil svůj stroj od sponzorů. Děkuji. Špatně si připravil svůj stroj. Dále tady máme cenu útěchy. Velký závodník, který měl bohužel špatně naladěný stroj, takže pro příště mu tady dáváme lékárničku a vestu, aby ho všichni viděli, co objížděli od ty kola zpět. Tak já bych to gratuluju. A příště třetí místo a poprosím aplaus pro Aleše Janatou. Taky Rubane, já byl fakt poslední, jo. Tady. Odvádí na trojku. Děkuju. Tady stává se majitelem toho krásného sportu.
osobního vozu. Rodinného. Rodinného. Tam se vidíme, že jsem tu sedat. Na druhém místě v těsném závěsku. Jsem se nedostal. Na druhém místě se umístil Honza Kroupa. Bylo to těsný, takže máte vozy stejný, aby se nehádali. Díky moc. Díky. Jako první se umístil Tomáš Havlíček, velký aplaus! No pojďte, díky za to. TPC, jo, děkuji TZZ. Tomej. Za úspěch zahrávání krásný úlohu. Tomáš, má prázdný více. Tyhle to se šroubuje, vole, nebo co? Taky závodě. Ne, to tak dělaj, ne, ty hvězdy.